Takže čauky lidi, já si mám u nového videa ze hry Minecraft Pocket Edition, vítám vás po 68 dalšího videa. Tak, a minule jsme skončili, nečtě se. Jo, počtě má pořád takhle. Tuition. Minule jsme skončili, tady jsme se dělali to. Už se to jmenuje. Jsme se tady dělali domeček. A teď musíme se dát crafting table. Tam co já nevím, se postavíme třeba, nevím jak to bude dělat velký. Tak sem, to bude takhle. A kopáč. Jo, teď už to bude lepší kopat. Už to bude rychlejší a no prostě. Víte co. Tak, tady nějaký to. Uhlí, ne. Nějaký uhlí. Musíme se postavit domeček, aby se mě měli kde bydlet. Aspoň takhle v jeskynice, když nemáme tolik. Takže tady ještě to. Počkejte. Jo, aha. Jak to je? To se zničím. A zastavím to. Počkej, ale to je stejně lepší. Omlouvám se. No. Počkej, ne. Tak, ano to už. Tak, super. Ještě tady se to takhle, tak, bychom měli tak jakoby trošku verandu, něco prostě předzím. Tak tady se pak musíme udělat schody. Tak, tady to zničím. Doufám, že slyšíte Minecraft, já to tady nějak trošku zesílím. A doufám taky, že to moc nehraje. Máme nějaký dřevo, taky můžeme dělat. Tak. Máme nějaký tyčky. A teď musím, tady jsou tyčky. Tak to by stačilo. Kolik jich máme? 16. Tak sem. A tady to ještě rozšířím. Sem. A vypadá se večer. Že možná asi tady. Takhle. A teď tam dáme dveře, kde jsou. Tam jsem nejít. Tak už je to místo tohohle. Když si udělám asi, jestli mám na to tolik. Jo. A už najednou nemám. Škoda. Dáme takhle.
toho dám nějaký věci. Takhle. Tam ještě raz. Takhle nějak. Sakra. Nebo takhle. No a to udělám širší, to bude lepší. Aspoň třeba ještě o 2 bloky. Dvakrát tady někde. Mě to slyší. Tak. Musíme si udělat ten domeček, aby jsme měli kde bydlet. Jasně. To by stačilo, protože tady nemůžeme kopat, protože tam pak by se už nedala tam. Tam může to totiž ten. Aby se to takhle. Tak vyspíme se. Vyspíme se a budeme, jak bychom se tady zvukujeme, tak brácha něco dělá. Tak. A taky to máme. A teď ještě začneme kopat asi kousek takhle, aby jsme měli jakoby ten barák větší. Aspoň o 3 bloky nebo o 4. O 3. Aby zase ten barák nebyl zbytečně velký. Jako stejně pak budeme, možná si tam budu dělat farmu pak. Uvidím. Někde tady je kráva. Tak. Tak, no ještě tady. Už to bude. Ještě tady ten paslení. Když tam je někde kráva, musíme ho pak zabít. Měli kůž. A udělám se tady někde pak určitě sklad, tak budeme mít víc věcí. Teď půjdu zabít tu krávu. Já si udělám ale spíš ten. Teď ten tam vrátím. A ještě bychom tam mohli to tady nějaký tak. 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 A tak. Počkej jsem. Tady si dám ten. A můžeme jít zabít tu krávu, jestli tam to nějaká někdo.
Kde je ta kráva? Jde tady na našem barákem. Nebo prostě někde tady. Ale zajímavé hodně. Tam je. Doufám, že jich tady bude víc. Jo, tak to zvučí. Teda co? Ty seš krávo. Super. Kolik máme? 2 masa. To trochu slumím. Tak. Myslím, že tady ještě nějaká bude. Nebo prostě slepička třeba na jídlo. Tyjo. Sugarcane, to si pak můžeme nazbírat. Vezmu nějaké bloky a trochu tady musím. Jo, to musím osvětlit. Co si sem dáme? Tohle. Vezmeme si tak tohle. Tak. Tak. Ještě tak. Něco aspoň trochu. Ještě si vezmu třeba takový cobblestone a no, jsem nechtěl. Tak měl by jsem udělat. Tak. Most. Good. Ale já už to asi ukončím. A natočím asi druhý díl. Nebo možná potom. Počkejte. Jestli nejde. Tohle bude asi pro tenhle díl všechno, lidičky. To já nevím, co bych tady dělal. Nebo jako vím, ale už asi bude hodně těch. Prostě minus staví. Takže to bude asi pro tenhle díl všechno. A čau čau.